Tropikalu, česká tropická pouť. Jede se mnou Ondra. Čau. A Adam. Ahoj. Na téhle levici jsme ještě ani jednu nejeli, ani jeden z nás, tak uvidíme, jaký to bude. Tak zábavé, kdo se nám ještě připojíte, nice to know. Zabavný okamžik, budeme hlásit start. A jízda stojí 100 korun. Pátek, sobota, neděle, můžete přijít a svítset, dnes je pátek, je půl, po půlnoci, takže jdeme na soukromou možná VIP, protože zatím nikdo s náma není, tak možná pojedeme VIP. Trošku se nám to už tady vyprázdnilo. Nebo nám zapnou, a nebo pojedeme otevřený, bude větší adrenalin. Tak jo, tak na chvíli jedem. Dobrý, ještě sledu. Tak jdeme na to. Najdeme na to novej Big Fly, na lavici Avengers tady začíná, takže si to užíváme, je to tady, jdeme na to. Zajemně přistupte, za malý okamžik budeme startovat, máme ještě volná místa, kterými se nechce zájem, přistupte a pojdeme, za malý okamžik budeme startovat. Takže cestující, teď vás krásně zvolna povozíme, za malý okamžik do vás dáme, co se vejde. Jo, tak se tempo jízda na lavici Avengers. Tak pojďte se vozit, papi, s námi. Mluví jako ta stříška. Krásný pozvolný začátek. Vodňavej kouzák, takže super. Pravda. Hezky světla má. Užíváme, užíváme si to. Prima jízdy. Wow. Až se rozjedeš, do rozjíždky nemáme rádi. To jsou na uspání. To je uspání. Takže cestující, co to je zrychlit? No, jdeme na to. Jestli chcete zrychlit, ruce, ruce, ruce nahoru. Tak jedeme. Tak tohle jo! Tak tohle jo! Zažil jsem těch lavic opravdu hodně, ale tohle nepamatuji. Jako v dobrým nebo ve špatným? No, ve velice dobrým. Velice dobrým. Ano! Tak to jdeme dobrý? Jo! Ty vole, jako dobře jede, ale. Ještě trochu přidám. Paráda!
Zastavuje. Jo, dobrý, jedem dál. Ty krvá. Pako! Užíme se, tempo, tempo! Užíme se, tempo, tempo! Nejslavnější to bych v životě nečekal. No, a to si měl ten Božkov, pak kávový likérek. Čuráku, já to koukám na mama, vole. Ale to byl jenom zbyteček, jenom banát malej. Ale to si měl jenom ty, nikdo jiný to neměl. Nikdo jiný není takový hovaro jak já. Chcete ještě? Jo! Tak jo, nebude! No jasně! Kluci, to je slabota! Vážení diváci, toto video je nevhodné pro děti do 18 let, aby se nenaučili prostá slova. Protože se v něm kurva do píše mluví strašně! Děkujeme předem za pochopení. Tak to byla lavice! Parádní jízda! Parádní šoty! A jedem ještě! Na opačnou stranu! Bonusová jízda prodloužená! Tak jaká byla lavice, Adame? Výborná! Na žádné jsem ještě nebyl, ale tohle to bylo něco. Paráda, a co ty, Ondro? Já, který pamatuju XYZ lavic, tak musím s přehledem říct, že tohle je nejlepší lavice, jakou jsem kdy zažil. A jak můžete vidět, lavice zasnutá, jsme tu zastavený nahoře až do rána. A v 11 hodin, kdy se pouť rozjíždí, tak ne, už jsme se rozsvítili. To je borec! Provozovatel ví! Lidi, ten provozovatel ví! Ví, co dělá! A jak to dělá! Tak je to tady! To je blázen! Lidi, to je džábel! Ty džábel v lidské podobě! Tak je to tady, máme tady jistý další, jistý kresi, nemájte při sobě. Děkujeme, byli jste Primo Barta. Doufám, že přijde do zás. Pojďte na to. Ty jsi byl super operátor. Skvělá jízda! Super!